má název opera. Opera a klasická hudba. V této kategorii právě svůjčí oddíl dostává Johana Strause a písničku Radeckého marš. Tedy dámy, pokud jste připravené, pak svůjčin oddíl s vaším požehnáním v kategorii opera a klasická hudba pokuduje Radeckého maršem právě teď. Japanese boys. Zuzka.
Latino Night a písnička DJ Slav a Novemba. Muzikál One Night in Bangkok a muzikál Šachy, prosím.